rozhodně jsou drátky. ...90% turistů, kteří míří do Kambodži, nepoznají skutečnou Kambodžu. Po shlédnutí vesnic, které lemují tuto silnici, myslím, že ani já, ani můj spolucestující Aleš Kozelka nemá zájem poznat, jak se žije v prašné vesnici u cesty. Myslím, že by to byly naše poslední okamžiky na tomto světě. Ještě v roce 1969 Kambodžu pokrývalo 70% deštného pralesa. Dneska pokrývá Kambodžu pouhých 3,1% deštného pralesa. To je asi dobré pivo. A možná to je tím, že jsme nic nejedli, nebo málo jedli. Můžeme klidně projít a potom se najíst. Já jsem sežral tu tyčinku, víš, ten čokapík placatý. To je hodně to víc jako. Já vím, ale tak jako neumřu hlady během 5 minut. To je hanojská stodolní. Pravý mejdl.